Popcorn odběr a like. Jo. Popcorn odběr a like. 13. Erika, tady auto máme vyřešit. Dobrý. To bylo Sadio Mane. Sadio Mane is the best. Co? Sadio Mane is the best. Sadio Mane? Sadio Mane is the best. Who is that? It's footballist, footballer. Ah, it's yeah. From, he's from Senegal. Okay, I'm and from East Africa. Nice. You know Tanzania? Yeah. You know Kilimanjaro? Yeah. Kilimanjaro Mountain? Yeah. The highest peak in Africa? Yeah, of course. Situace v nové tři, tak pohlaš, dole to dáš, všichni tři jsou na shortu, poflikuj to! Tak co? Tak ukáž, co jsi teda koupil? To je bocas. To no, mám boss fight s tím, ale starám. Tak jako nebudem se ojebávat, kdo z vás by si dal opata? No, no, trošku bych se ho napíchla, viď? OK. Ona má zase plán. Že bude zvednout. Tak musí se... Aha, já vás na to dělá. Zkusím. Zkusím se narazit na barel, jsem tady žel banán. Tam je ten bod. To bylo namírené vedla. Toho hitlo. To bolo namierené vedľa a ešte aj neskoro vystrelené. Zlý zoom som mal, moja chyba. Neskoro vystrelené. Počkej, co? Jo, aha, kde má ten bod toho nametagu, tak tam má střílet. Neskoro vystrelené. Neskoro strieľam. Malý zoom. No a to si to ešte teraz zjednodušujem na základe toho, proste akože skáčem z miesta, takže teraz tomu pridáme movement. Chci nízko do piči. Dobrý kofi, tak už teda čau, když mě máš tak moc rád. Nevím, proč se díváš na ten stream dosáhá, proč tady máš follow 2 roky, když za 2 roky tady máš jenom hovna. Extra. Pod hodinu jsem to hodně. Ale chytil som to, ne? Ty koco! Chytil si ten reflex? Vreli olej barčo? More, chytil som to ve vzduchu. Není. Ebňo! Kolik exkluziv přejete? No a co by se zašlo chtěla vy po mně? Kolik by se chtěla jako sex, jo, ode mě? Chtěla jsem. Chtěla já. No, ho. No a nejsi schopný hledat. No já jsem na chlapé. Pomalu sexy. Je, máme to schodilo. Vážně mě to zaplesklo? Já se nebudu bavit o vašich mokrých snech. Mě to nezajímá, okej, dělejte si, co chcete, ať se vám zdá, o čem chcete, ale...
prosím vás, napište to do chatu. Mně je to úplně, ale úplně fuk. Nemusíte tady psát, jak máte často volepanou postel. Je mi to fuk! Když piješ cukr, máš více energie. Když máš hodně energie, děláš píčoviny. Když děláš píčoviny, umřeš. Cukr je určený k tomu, aby tě zabil. Proč piješ cukr? To nešel by se... Jdeš na to baty? Ty kokos. Já dostal jsem ty pozdrav, Dave. Nemohla bys tohle skočit? To by... Z toho můžeš skočit rovnou do vody, ne? Z toho mostu reálně. Kolik to tak může být metrů? Pětí čokolové mě fakt štvou. To si děláš srandu! Tak ty si děláš srandu, hro! What? To jak funguje ten flash? A prosím tě, nemáš náhodou něco s hlavým okom? S hlavým okom? Povízar, jak ta práva. Zjam. Máš to tak. Co se děje? Vypaň. Jak ta pravá vypadá? Čekujeme. Utíkaj. Jdem pro pomorku. Kuku. Hoci kedy vyriešiť, a nie teraz. Chápeš? Kokotiny okolobežke a psa ostrihať a čo ja som to? Čo ti jebe, ja mám čas? Čo to? Ona je pšet od... Aha! Aha! Zas ona! Peťa? Ano? Mhm. No, veď mi ho pošli. Áno, pošli mi ho. Dobre. Ahoj. Takto sa majú veci. Proste, ona si chce ostrihať psa. Restová mamina strihá psov. Aha! Čo to? Peťa? Ja ťa ruším, čo si normálne, veď ty si to položila. Čo to? Ja neviem, Peťa, však nejako mi pošli a pozrieme sa na to. No. Čau. Myslíte, že mi ešte zavolá? Podľa mňa, hej. Když ty barvy jsou hrozně jednoduchý, mi přijde. Ne, nejdou. Tak to uděláme po svým. Kam můžu dát tu C2? Naport svojho na kousky, jakože sekero, že bychom ho zkusil takhle. Tak to... A jo, každý má svůj drop. A já už to asi vidím, už to funguje to. Počkej. Ne, ty jsi rozbil to ohniště, Petře. Proč furt drží tu raděcu páku, keď má automat, ach? Inka, rada Pani? Ženu! Voda se nepodává na rukáv! Se neposrat tak. Co se za mě děláš? Ne, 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 ne. To já potřeba vidět. Nemůžou nahoru, ne? Můžou, můžou. Můžou, můžou.
jeden z nejvlivnějších influencerů u nás, Agrelus. Do prdele! Proč tady kurva píšete? Nejúspěšnější český streamer na Twitchi Agrelus, který už dlouhá léta baví své publikum hraním her a vydělává miliony. Proč píšou tohle? A pak ještě píšou jeden z nejvlivnějších influencerů u nás, Agrelus, občanský. Kurva, co to je? Co to je za zaplacený článek, do prdele? Uvedl na Twitchi trochu jádrně jeden z nejznámějších českých influencerů. Co? Kamu, já to prcám! Co to je? Co to je? Ty debil! Je. Retardovaný! Ty kokot! Ty kokot! Ja som videl plniť, sorry. Čo ti jebe? Deň, ty kokot, streamujem tu 10 dní pre teba. A kúpim si jedno videjko a ideš mi toto vykrikovať 4 dní do piče. 4 dní mi toto vykrikuješ. Boje psa do piče už, fakt. Nebavíš ma, chápeš? Nebavíš ma už. A už drž piču, prosím ťa, mako. Bo ťa zajebem, fakt. Neser ma, ty kokot už. Vžaký mám nervy na teba už, mám vžaký nervy. Kamo, Forsanovi niekto poslal. Skvělý dono, kamo. Někdo mu poslal dono a napsal mu, proč tady má napsaný, že los 0% a choke 0%, když vždycky prohraje, kámo, když přijde. A dosa v ten moment, co skončil to dono, tak chcípnul, kámo. To bylo nejlepší dono, co jsem kdy viděl. Nervý, ty kokot, tak si ma vytočil. Mám píši prostě. Z obrázku. Kdyby si měl Mermon Kraken tričko, a bys to měl hotový. Tyhle, což mi připomínáš, já už sebe nemám telefon, ale počkej. Kde mám telefon? Kde mám mobil? Já na něj streamuju, kámo, já jsem kokot. Stala se mě toxická svině, kvůli lidem, kvůli kterým jsem musel chodit na policii, řešit pracárny, který dělají. Že vám tady sprostě nadávají do her, amplionem, kurva, přímo ve hře. Samý sprostárny, co můžou. Nechcejte vidět, co mě posílali na Discord některý hovada, a to jsou streameři, jaký pracárny kanálnický mě posílali jako obrázky a doufali, že se ukliknu a bude to vidět na streamu, abych dostal banán. Pracata! No to, jak mluvil ostře, tak byl teda docela slabý, to byl trapáček. Jako ostře, aha. Kamo po Luxi teď ne. Ten meč používám na Amogus. No já si to pamatuju, že jsem dával lepší semínko, víš? To je podle semínka. A jak poznám lepší semínko? Lepší semínko je tam napsané. Jako vypadá hezčejc? Je tam napsané lepší semínko. Nebo je větší? Je kvalitní, myslím, to tak něco, počkej, já se ti podívám. Počkej, jako na tom semínku to je napsané. Ne, prostě je takový... To má jako na sobě cedulku to semínko, ne, jo? Nemá. Haha, fail RP. Ano, tady to má, protože dívej se, já to tady mám. Tady, když se podíváš tady do toho, tak já to tady mám popsaný. To piče, to je hajco, vole. Jo, a ty si to tady nějak radíš? Já si to tady řadím, ano. Já jsem nula. SAGE! USELESS GUN! WITH THAT FUCKING BADDANS! COME TO SIDE! Retarded monkey. Protože třeba dosá není můj play z té hry, kde jsem dal 1v5 prostě. Ale je tam dosá tohle prostě. Počkej, to je pelikán. Dobrý moment. Ale chat. Jako dosá v té stejné hře jsem dal 1v4 kvač, ale to tam prostě není, že jo? Chat. Chat, ale... Ne! Ježiš. Já jsem... Do píče, já jsem zahodil to na štěp. Hořel do vězení na rok, vole. Vzal mi... To seš čurák, ne? Frér, vole, vylez jak krtek posranej! Tu úplně nenavidím, vypadni! Chodí tam do tří, pak tě bych... Raz, dva, tři... Kurvo, zasraná! Hej, kapa, kapa, hej! I don't wanna feel your tune.